Zdravení, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to je opět video ze hry Crusader Kings 2, jak jste si mohli přečíst v názvu. Tak tohle bude patch note na nový DLCčko, který vyšlo samozřejmě s tím update, a to je Way of Life. Je to DLCčko, který nepřidává za stolik věcí, nebo je takový menší DLCčko, taky bylo levnější než většina, co kdy byla. Nepřidává žádnou dobu, žádný území, nic takového. Jenom pozměňuje UI, taky přidávalo něco jakoby pro lidi, co vytvářejí mody, tak jim to trochu ulehčilo tu jejich práci. A hlavně to dělá tu možnost, vám to dává, že si můžete vaše postavy prostě mnohem více řídit, jakoby čím se budou moc stát a tak dále. Hned jste si mohli všimnout novýho buttonu, a to je Choose a Focus, jo. Jinak vidíte tady samozřejmě změněný UI, tady tohle toto je úplně něco jiného, to si nevšímejte, ale diplomacie, to tady už, to teď vlastně, to je vlastně to, když někdo s někým válčí, já nevím, jestli tady asi nikdo teď s někým neválčí, ale vždycky jste si, abyste zjistili, kdo s kým válčí, museli najít na toho člověka a tady on měl v té konce ty války. Tady to bude mít taky, ale teď už to máte i v diplomacii toho charakteru, což je super. Zároveň tady máte mnohem víc užitečných informací. Kolik má celkově v armádních levies, kolik má vazal limit, domain size, peníze tak dále a tak dále. Tady máte rozdělený takhle ty, to se jenom posunulo na stranu, tady ta dynastie je vidět a tady je jeho náboženství. Tak, ambice byly některý odstraněný, ale z jednoho důvodu. A ten důvod je, že vlastně to jsou to ambice ve stylu zlepšit stewardship, zlepšit intrig, zlepšit learning a tak dále. Jsou odstranění z důvodu těch fokusů, tomu se hned dostaneme. Takže, protože vlastně, když jste si dali tu ambici, že si třeba chcete zlepšit learning, tak ono vám to postupně dávalo eventy, které vám mohly pomoct vylepšit třeba i o 2 nebo o 3. No a čas od času vám to prostě hodilo, že jste něco dostali. Takže tak. Teď už to funguje tak, že si vyberete fokus. Vidíte, že jich je tady 10, 2 vlastně na každý z těch hlavních atributů. To znamená, máte tady stewardshipový, to je business a rulership. Když se budete soustředit na business, tak prostě bude, zlepšíte si vztahy prostě s měšťanama, což se může asi hodit spíš pro nějaký republiky, bych řekl možná. A zlepší se vám +2 stewardship. Taky to bude, bude vám to prostě dávat eventy ve stylu peněžních různých finančních záležitostí. Budete moc hodně boostovat svůj income a hodně boostovat svůj stewardship. Rulership, no, prostě se budete snažit vládnout dobře a musím říct, že tohle je hodně dobrý, protože nejenom, že to dává teda ze začátku +3 stewardship, ale dává vám to jakoby hodně šance na to, že třeba, myslím, že já jsem si to dal a dostal jsem z toho Just, Ambitious a Brave, nebo něco takové, ne, Diligent, tyhle ty jsem z toho dostal, jsou úplně 3 výborný traity a jenom tak, že jsem si dal focus, jo. Ale tady intrika, to je velice zajímavý a poměrně dobrý, dávám to 3 intriky. A dovoluje vám to, můžete na někoho jakoby špehovat, to znamená, že prostě ho budete sledovat, budete na něj získávat různý věci, jako že pokud jste panovník, tak ho budete moc zatýkat, díky tomu zjistíte na něj fakt ty jeho nejhorší tajemství, anebo budete moc někoho, kdo je ve vězení, vysvobodit z toho vězení. Což je velice dobrý. Pak je tam, myslím, že i možnost nějakého únosu, že prostě někoho zatknete, jo, tady dále, což je fajn. Dále je tady Seduction, to je poměrně slušná věc, pokud třeba nemáte dědice, že jo, a chcete si jich trochu víc udělat. Můžete zkusit svádět, dávám to 2 intriky, dává to 25 fertility a ještě sex appeal, takže vás mají prostě opačný pohlaví vás má radši. Takže tak, to je super, že jo. Hodně to může naboostovat děti, ale často budete mít hodně milenek spíš, takže to budou spíš bastardi. Tohle to je lepší spíš u někoho, no, není to lepší u někoho vlastně, ono, jako ty bastardi, to je fajn, ale můžete, jako jo, pokud byste nutně potřebovali, tak samozřejmě můžete. Jinak třeba, nevím, třeba taky muslimové, těm je to zbytečný, když mají 4 ženy, že jo. No, můžou mít 4 ženy. Stejně tak pohani, nebo ty, jak se tomu říká. Je to ta kmenová vláda. Tak. Dále tady Hunting, ten dává +2 Marshall, +1 Health a dává vám to hodně těch eventů na to lovení, jak je prostě Great Hunt, já nevím, jestli tady ještě v téhle hře je. Už vidíte, že tady není Great Hunt, jo. Už prostě musíte být Hunter, abyste na něj chodili. Tak
Tam jsou různý ty eventy, podobný jako Great Huntu, ale je to ještě víc jako vylepšený různýma věcma. Zároveň taky můžete dostat z toho takový ten lifestyle, jo, že buď je to scholar, poet, hunter a tak dále, tak z tohohle můžete dostat huntera. Myslím, že tady z toho nějak můžete dostat, no, nevím, no, to víte, oni jsou k těmhle těm věcem jakoby svázaný. Myslím, že z každý jde skoro něco dostat, myslím, že i master seducer teď jako lifestyle. Dále tady War, tak plus 3 Marshall a Devilovi vám to dává duel proti vašim rivalům a nepřátelům. Většinou vyhrá ten, kdo má lepší Marshall, že jo. Může to zranit, zabít, jedno. Dále tady Carousing, což je, že chcete pořádat jakoby prostě party a tak dále. A různý oslavy, že jo, tak můžete pozvávat prostě na takový menší oslavy vaše, nějaký prostě cíle, třeba vaše vazely a tak, abyste s nimi zlepšili vztah, nebo případně proti nimi co udělali. To jsem neskoušel a nevím, jestli třeba je můžete nějak zabít nebo tak. Ale je to spíš na zlepšování vztahu a tak dále. Potom je tady rodina, to dává 2 diplomacie, plus 20% fertility a plus 1 health, to je hodně dobrá věc, to si myslím, že je fakt dobrý. A budete se vlastně soustředit na to, aby vaše rodina, aby se měli mezi sebou rádi, což může dost pomoct, pokud máte hodně synů a oni by měli, že mají všichni klejmy na tu zemi a teď se budou hádat o ty tituly a tak, tak se budete snažit, aby jakoby se měli rádi a neprali se o to. Ale zároveň to dává fertility a plus 2 diplomacie, což je moc, moc hezký trade. Rozhodně tam budou samozřejmě eventy. Myslím si, že bude hodně možností, jak udělat ze svých dětí jakoby mezi sebou přátelé, ale asi tam bude i taková ta negativní stránka, že se může to pokazit a můžou to být nepřátelé, což je naprosto možný. To je tedy teologie, zlepšování vztahů s templovazelama a learning. Tyhle ty věci vám hodně můžou právě, myslím, že dát toho scholar, hodně to přidává eventu na learning a myslím si, že vás to může vést i k celibátu, jo, se na to bacha. Ale samozřejmě nemusíte, nikdy ho nemusíte vzít, jo, ale můžete dostat chase, já nevím, no, hodně na ty virtues se to bude zaobírat. No a pak je tady scholarship, a to je prostě vědění a to vám bude asi, to vám bude hodně pomáhat v boostu jakoby těch technologií, což je fajn. Takže to by bylo k tomu, já můžu klidně nějaký dát, jenom tak jako, aby se neřekl, dáme třeba seduction. Uvidíme, jestli budeme jako moc smést. Tak, to by bylo k tomu. Jinak, co se ještě změnilo? Teda tady vidíte to UI a teď, jo, teď vidíte, tady se změnila jedna věc a to je docela podstatná. Teď už tady nejsou takový ty fancy tabulky, který byly předtím, už nemůžete mít takovou tu velkou tabulku s nějakou postavou, už prostě máte tohle. Je to takový, není to zase tak hezký, nebo jako není to tak velký a to, ale je to zase víc takový jako přístupný mi přijde, protože můžete hezky, můžete si vlastně hezky takhle už rovnou hned někoho dělat ty různý akce. Samozřejmě přidali trochu víc akcí. Znamená, že třeba teď tady můžete nominovat biskupy, můžete, pokud vím, tak já bych mohl přes něj, ano, můžu ho hned poslat do hiding, což taky dřív nešlo, a můžu ho legitimizovat. Což samozřejmě, v pohodě. Ale on asi by nebyl moc dobrý. Takže tak, ještě se něco dalo dělat. Ta seduction se rovnou přesto dá dělat, mám takový pocit. A co za tahle holka? Sedus, schválně. To takový, tak vám to občas hodí event, že vás někdo možná má rád. Tak tam jste si to mohli vlastně rozjet a bylo to po náhodě. A většinou se to povedlo, když jste si tak mysleli, že vás má ráda. Tady to bude prostě set eventů, díky kterým se jí budete muset snažit svést. No, ale tady jsou eventy karlmanský, to vlastně nemusíte jít zajímat. Já chci jenom zkusit, jestli to nějak bude vycházet. Wow. Elective Succession. Lombardská princezna, no jo. To je že ten klasický event, nebo jako klasická. Aha. Dáme jí to. Jo, přišla. Schválně, přiznáme se jí s naší láskou. No, je silná, ale neodolá. No, já myslím, že asi tohle už můžeme nechat, jenom bych chtěl vidět, jak to dopadne. No hele, oni už budou válčit, jo. Docela rychle, že jsem nečekal, že Karloman by něco takového.
No, to nakonec ho asi trochu nerfli, možná, nebo to byla jenom náhoda, nevím. Samozřejmě on nám může pomoct náš bratr, který nám pomůže, protože jsme jeho dědic, když nás nesnáší, ale pomůže nám, protože si to chce zajistit, jo. Takže tak, no. No nic, já si myslím, že tohle ukončíme, protože jsem řekl víceméně všechno. Pokud byste měli ještě nějaký dotazy, můžete se klidně zeptat. Volně tohle peče samozřejmě. Plnej pečnout vyjde v pátek, takže si na to vzpomenu. A vyjde teda, tak hodím link do popisku videa, abyste si to mohli přesně přečíst, co tam všechno přesně je. No a já se na vás budu těšit do dalších videí. Je ještě jedna věc, která jsem zapomněl. Je možný, že myslím, že s tímhle patchem už by měl fungovat konverter, nebo ještě nějaký bude menší patchík a už by měl fungovat. Takže se vrátíme k Paradox Grand Campaign. A to bude asi teda všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud to nedejte like, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí. Takže se mějte a čus.